Ahoj lidi, protože jsem vám slíbila, že až bude 20 odběratelů, dám takovej speciálek, tak bude dneska natáčet jeden díl venku. To je zima, ale pro vás to udělám. Tu fakt strašná zima. Takže dneska bude příběh, který se taky odehrává na Vírováku, ale je to Bobřík odvahy. Ten nenávidím Bobříky odvahy už od mýho narození. No teda, můj první Bobřík odvahy jsem měla asi ve 3 nebo 4 letech, taky na Vírováku. No ale prostě mám ráda Bobříky odvahy a vždycky říkal, každý rok, vždycky ten třeba mi bylo asi 10, tak jsem říkal, jo, v 11 už půjdu sama. Nikdy jsem ještě nešla sama Bobříka odvahy, prostě to nenávidím. A když už, tak jsem někoho dohnala, který šel přede mnou, takže jsem běžela a vůbec mě ty strašně nestíhaly, takže to bylo z Vírováku, to mi bylo 8 let mi bylo, no a byl Bobřík odvahy a my jsme vlastně byli na tom Vírováku, tam jsou 2 stanoviště, nebo ne 2 stanoviště, ale takový 2 placi, na kterém se dá stanovat a jsme byli na tom menším a na tom větším se tam tam bylo nejvíc strašidel, že jo, protože se tam vešli. No tak já jsem šla s mojí sestřenkou, no a tak jsme šli, jo, říkám, já se bála tak strašně, že to vlastně nebylo možné. A pak jsme tam zacházeli do lesa, to bylo hrozné, v noci do lesa. Já se bála divokých prasat, to se bojím doteď, protože tam prostě nevíš, co na tebe stojí z té louky nebo z lesa vyběhne, to je hrozné. No a tak jsme prostě šli, nejdřív na nás vybavnul jeden stroj, to nic nebylo, no a pak jsme přišli na ten velký plác a já jsem si říkal, že tady něco bude a tam pak tam byla taková šipička, zajdi do lesa, no. Já jsem říkala, tam nejdu, já jsem začala brčet, že tam prostě nejdu, takový stek jsem měla, nechtěla jsem tam jít prostě. No a tak jsem tam teda nakonec šli jsme tam spolu, já bych bez ní nešla. A prostě tam byl papír na podepsání a zatím byl takový černý místo. Říkám, tam něco bude a říkám, podepíšu se rychle uteču. No a já jsem se teda podepsala, napsala jsem asi Natálka se chtěla asi napsat a napsala jsem Nat a najednou někdo vyběh s motorovkou a prostě převlečení za takovýho, no asi takovou tu bílou masku, jak má, teď nevím, jak se to jmenuje, a ještě měl motorovku, on ji nastartoval. Jasně, a vybav jenom na nás, že s tou motorovkou, takže vážně bomba. A ještě tam byl jeden kluk, který chytal za nohy, takže mě někdo chyt za nohy. K tomu ještě na mě někdo vybavil s motorovkou, no prostě, já jsem, že ho ustřelím, jako když se mi tuto stal. Tak jsem začala brečet totálně. Pak jsem utíkala, jsem si nevšimla těch strašidel, co už bylo, a utíkala jsem. No to bylo fakt jako hrozný. Nechtěli byste to zažít, věřte mi. No a to bude z celého dílo vše. Doufám, že se vám to líbilo, když dejte like. Jestli mě neodbíráte, tak rychle běžte dát odběr. A já se s vámi loučím a čus.